Vážení přátelé, vítejte v Talbachu, zemi zaslíbené, bavorské, hodně podobné Hof Bergmann. Vítejte na této mapě, kterou budete mít samozřejmě v popisku videa, abyste se nemuseli ptát, možná bude i v názvu videa, to ještě aktuálně netuším, protože netuším, jak vyvedou pojmenu. Co ale tuším, a co jsem přesvědčený a téměř vím, že tato mapa je skvostná. Je skvostná a je cítit každým coulem Bergmannem. Já se nacházím ve svém novém domě. Hasičák. Vezmeme to jako průvodce takového, řekněme, mapou. A samozřejmě, když budou ohlasy a zájem, tak určitě bych si tady dal sérii o pár desítek a kusech epizodách, jako návaznosti na Bergmann. Protože samozřejmě tady je hodně cítit to autorství. Tohle mě tady Já samozřejmě, přijel jsem narychlo, jo, to je vždycky. Telefon, že jo, no já zase u koní, u krav tamhle, že jo, jak se to řekne, slušně, špinavej. No a teď telefon, že jo, prosím tě, mohl by si přijet sem tady kousek vedle, potřebujem tady s něčím poradit, pomoc. No, říkám, mám tam kde spát, hele, nějaký, no tak takhle to vždycky dopadne, no. To je samozřejmě zahrnutý smlouvama, že jo, ale jako by, no, znáte to, není to med. Každopádně, tohle je můj byt, to je, tady máme kočky, jo, zase první věc, je to od těch autorů, tady se hodně ten projevil ten Bergmann, ale tahle mapa je taková, takový lepší Bergmann, no, by se dalo zkrátka říct, modernější, luxusnější, balónovější, slepičtější. Co je tahle mapa dobrá? Za prvý, rozměrné množství plodin, vojtěžka, jetel, řetkev olejná, tráva, čirok, cukráře, pa, brambory, slunčice, má to i svojí, jak se to řekne, svoje ikonky, ale tahle mapa podporuje samozřejmě Meizinu, což je bezvadný, protože těch map je strašně málo furt ještě a já pořád ještě nejel Meizinu. Je tu klasický řezník, jak jsme opět zvyklí z Bergmana, jo, jsou tu i ty ryby, je tady neznámý, koukám Fill Type na DLCčko, což je jenom moje chyba, že jsem ho aktivoval, to se tam nevzrušujte, jo. Pomerančovníky, to je velká specialita tady, no postupně jsme se k tomu mohli dostat, ale koukneme tady na náš, co to je moje, 2,5 milionu je tak nějak asi ideální částka, nevlastním žádný pozemek, je tady precizní farma žrení, což bych taky chtěl zkusit, no zkrátka, to co jde, mělo by se to tady točit kolem toho, už je tu farmy přes třetí rokem, v podstatě by se dalo říci. A některé věci jsem tady zkoušel naposled snad před 2 rokama, některé ještě vůbec. A zajímalo by mě, jak vlastně v jaké fázi se farming nachází, když tam dáme manure. Kdybyste chtěli teda ještě seznam módů a rozjet si mapu, protože mapa k mapě jsou potřebné asi 4-5 módů, které se musí dostahovat. To znamená, já tady mám nějakých balíček. Co tam je povinný, je ten LSM Big Buck z Bergmana, ale ten je dostažitelný na těch jejich oficiálních stránkách, případně na jakýkoliv jiných, to sam platí pro ten Equipek. Majzina povinná není, to jsem si tam samozřejmě dal, Manure taky povinný není, pak je tam povinný tohle z toho Silo Meridian TL1239 All, nevím ještě na co je, nějak jsem to neskoušel, ale zkrátka povinný je. Mapa jako taková, ten Talbach, Precision Farming taky není povinný. A to je v podstatě všechno, takže tady ty tři módy, i to Silo a tohle jsou povinný a musí se dostáhnout zvláště, nejsou součástí mapy, takže si je musíte eventuálně dohledat, ale je to všechno v popisku mapy, není s tím problém. No a my už se teď jdeme věnovat nějaké té hře, jak říkám, je tu Meizina všechno, takže bych si to chtěl vyzkoušet, my jsme s ní bojovali naposled, kdo si teď pamatuje, 3x sláva do chatu, tuším Agriculture Land, ale tam to bylo s ní takový, že do dneška nevím, jestli to vůbec podporovalo, nebo jestli tady by to mělo být všechno ofiko, jasný a zřetelný. Já první teda co udělám, než si proskoumám mapu jako takovou, tak já už si tady koupím tu svoji jedničku, protože to je docela levný pozemek celkem a myslím si, že je to asi základ a budou se mi tady, teď jsem to chtěl říct, otevřou se mi tady triggery třeba na slepičky, který samozřejmě opět do krmení kolečkem, je to tady to se mi taky líbí, že tady jezdí, podívej, ne, ta modelace těch, že to je připravený zase na kolečko, na big buggy, takže ta příprava, ta možnost tady je. Co je taky fascinující a hezký, je tohle auto, co potom ani potom, X-kem otevřeš, no, na vývoz vajíček ideální. Samozřejmě určitě bych to nechtěl vést ve starým stylu, ale moderně bych to pojmul v rámci těch 2,5 milionů, a tak nějak bych se chtěl vyskylit oblasti Meiziny a v oblasti Manure, a nebo no, jak se to jmenuje, Manure, ne, kecám nesmysl. Jo, Manure systém.
všechny ty vývody, odvody. Jo, nechal jsem si tu samozřejmě nějaké základní náčiní, protože bez toho by to prostě nešlo, ale prvě znáhalo už je teď cool. Nějaký začátečnický big buggy, samozřejmě na osiva, nemám teda techniku žádnou, to všechno si musím koupit, co se týče nějakých kombajnů a traktorů, ale to samozřejmě s vaší naší pomocí můžete hned celkem psát. Mapa úžasná prostě, koukne na to. Tady máme teda asi naší farmu, takovou s obrovským kravínem, který nevím kolik má kapacitu, ale kravín je obří. Zase opět fungují tam ty telata, je tam ta možnost, já nevím, že se tady podívám, zrovna nevidím trigger, už ho tady vidím, stáčír na mlíka. Tam určitě zvířata nekoupím, ale když tady někde najdu trigger, tady v cisterna na močůvku, samozřejmě musí být Joškine, tady koukám ještě do patu. Teď tady nechali, to jsou hodný ty brďo, ale já si s tím poradím, tady máme nějaký. Jo, zapnou, vypnou osvětlení haly, aha. To docela dobře osvětluje. To jo, tady máme samozřejmě telata, klasika. Tady se kupují krávy už konečně. Ne, tady je animal feeding, musíš umět číst. Tady stoh na balíky. Je to docela promyšlený zase opět, vizuálně už na první dobrou. A tady zase, jak jsem, to jsem chtěl hlavně říct, že tady zase fungují ty telata. Jak jsme prostě zvyklí, bíci a spoustu jiného. Samozřejmě silo. Mám tady teda, jak opět říkám, válcovačka, řádkovačka, obracečka, sekačka, základní komodity. Vůbec nevím, na co to je, ale to je skladování. Teď jsem to chtěl říct, to bude určitě kompost, takže tady máme skladování kompostu. To je tak jako ruční práce, koukám. Tady bude co? Jaj, to je na mlíko. No na vodu. Tady máme zahradní substrát dokonce, no nekecej. Masakra, tady spí kdo? Děti? Proboha, nebo? Nás zavřou. Tady se spí na paletách, tyjo. Diesel? Netuším, nebudu. Není to o to, abych vám vysvětlil, co všechno je tady ten nádrž na naftu, statek. A tady to je... To je nádrž na naftu, statek, a tohle je... Tohle je co? To se asi, no tak to je ono, tak tímhle musíš přečerpat. Jasný. Že kam bys to jenom chtěl dát? Silo je prázdné, nádrž na naftu, no to jsme tomu dali. No, kopice věcí, no tady máme posypovou sůl dokonce na zimu. Ideální stav, tady máme záhonky, ale záhon u domu na statku můžeme použít, tady jsou samozřejmě optimální. Tady jsou obligátní králíci, výběh pro králíky, úplně báječný ty brďo. Krmivo, sláma, musel by se, asi bych jej koupil, ale kupat nic ještě nebudu, to si potom nechám všechno. No, tady bych to asi uzavřel, tohle není vyloženě asi statek, ještě jsem viděl možná na mapě, tady se taky něco rýsuje, ale to jsou spíš restaurace a to je spíš asi město. Co určitě chcete vidět, jsou ty pomerančovníky, ty jsou hodně pěkný, takže ty si prohlídneme, to znamená potřebujeme vyrazit prádelna, kontejner, zemědělské, silo, máme tady nějakou míchárnu krmiv, lesnickou oblast, ohradu pro ovce, zase opět všude sůl, tady možná budou nějaký zimní asi radovánky, druhá lesnická oblast, pila výroba, BGAčko samozřejmě, prasečí chlév, tady máme obilný mlýn na šrot a na podobné věci, mlékárna, kunín, plnírna, chladírna, továrna na džusy, vůbec nejde ten řezník, ten bude někde tady ve městě supermarket, kapaliny, restauračky, no zkrátka, je tady vyžití. Mapa tak akorát, ale tak ona vzhledem tomu, jak je zase precizně obsáhla a obsahuje kopici věcí, vyjíždí se tudy, tak si myslím, že postačí, tak bude dobré sledovat i v mulťáku. Já si zapnu takhle mapičku, odstraním vám tohle, no pojďme na to kouknout. $2,300,000, to jde. Dám přednost v jízdě. No je to zase do toho německýho stylu, no, zasazený, jo. Jednoznačně. Tady po levé straně můžete vidět stromí. To je... Co to je, proboha? A! Pastvina pro ovce. Pardon, sousede. Já tady obhlížím své nové majstvo políčka, samozřejmě semafor, pozor. Bagr. Kam to vede? Jo. Dobře jsem odbočil. Krajina hezká, ne malebná, podívej.
využili i ten erlengradský ten háv, tomu trošku dali. Že tam byly pěkně ty hory dozadu, sorry. Takže další alternativa pro ty, co mají rádi Bergman, nebo co, tak tohle je myslím hodně zase zdařilá mapice, a zase dím, že oni nejsou žádný zmínky. Čověče, přádala vypadá taky cool, neříkám nic. Akorát teda není kde zaparkovat, to je docela problém. Ale jinak je to, jinak cajk. Zastávka, evidentně na znamení tamhle. A počkej, nic nevidím přes ty stromy. Já jsem chtěl kamže, budu tady dokonce práce na silnici, hele. Jaj, tady staví někdo barák. Tady už se někdo přistěhoval, to je můj barák? Takže bych, že by už mi bylo myšleno i na, no, tak kouže. Trošku to tady levituje, ale jako, co je koky. Pozor, taxi za mnou, taxi. A tady už právě můžeme vidět ten pomerančový sad, který funguje v podstatě jako jablečný v Bergmanu, ale tady by to mělo být pomerančový. Ale těžko říct, jako koupený ho nemám, nevyzkoušel jsem to, nemůžu zase úplně říkat definitivum, ale vypadá to jako to krásně, tady ta kukaň na tu techniku. Pěkné pomerančovýmčky, pěkné. Tady asi tady se bude muset doplňovat každá ta nádrž. Těžko říct, musel by se to koupit, no zkrátka. A to já určitě dělat momentálně nebudu, i když začínat pomerančema. Teoreticky by to šlo, ale sad vypadá nádherně. Tady podél cesty. Nevím teda proč zvolili jako pomeranče do Německa, ale budiš, to mi nepřísluší soudit. My jsme tady takhle vyjedeme. Dáme tomu plný knedlík a jedeme se podívat dál. My jsme teď teda v té pomerančové tej, což byla ta zajímavější oblast. Tady máme míchárna krmiv. Sekpiru, hele, tady je ten, počkej, tady není tady takovýto skladiště. Tady totiž ta míchárna krmiv taky vypadá, že by mohla fungovat dobře. Jich siláš, chybí materiály, chybí brambo, no jo, brambory. Tady máš kopici brambor, co blbneš? Co, to je spíš asi štěpka, řády. Kolečko je dekorativní, tady to je pěkný starý trak. A paletky tady vysázen. Kompost, nebo to je substrát, no jo, už bude jaro za chvíli zase, už bude potřeba. Tady ta hrzlá ávě, protože tady se dá namíchat pěkně krmení, ale kvůli tomu jsem sem nešel, zase vypadá to všechno, jo. Máte nějakou představu, Talbach, ještě znovu opakuji, kromě toho, že máte dát odběr, like, komentář a že vám děkuji za vaši přízeň a pozornost, kterou udržujete, jestli jste tady stále ještě pořád, tak bych ho tam poprosil máznout, vůbec nic to nestojí, naopak příjemný bonus, počkej, já mezi tím se vám takhle zkusím dostat k tomu, co mě samotného zajímá. Někde jsem dokonce čet, že se i traduje, když dáš na tohle video like, tak budeš mít 10 let štěstí prej. Nevím, co na tom pravdě, musel by se to vyzkoušet. Takže pane, co můžu vyzkoušet já, je tady ten, jo, to jsou ty ryby, to jsou ty sádky. Krmivo, množství ryb, jo, takhle, on to tu je dokonce takhle napsaný, že ty můžeš takhle chodit jako pan. Tak to je ústý, takže tady máme dokonce rybářství, což mi přijde hodně pěkný. To se musí aspoň vyzkoušet. Já si to pak, když tak můžu kdykoliv nějak. Takže tady dole jsou ryby, kolik to stojí? Tady to jsou docela levný ty pozemky, ukaž, to se nám tady objeví za triggery. Máme tu triggery, hele, tady máme. Tady máme to krmení a tady výrobní bod zpravovat. Zapnout. Aha, se to rozběhlo, rotory, a to jsem zapnul. Počkej, máme to jakoby v produkcích nebo ve zvířatech? To je otázka, co? Ryby jsou braný jako produkce, asi teda. Když tady máme, jo, to je zase kvašení, fermentace, zpracování, lisování, pomerančů krok 3, kvašení, očištění, tady ty pomeranče jsou na 3 kroky vlastně. Pak ještě doplnírny, což jako to je masakr, míchání krmy v krávi. Tam je to jako jasný, potřebujeme akorát siláž z celých rostlin, seno, sláma, výroba siláže, celé rostliny, finka, no budeme se potom taky, to bude celkem zajímavý zkoušet, to je pila defaultní, bez pomeranče. Počkej, já už je mám možnosti pomerančovníky, já mám na statku pomerančovníky? To ani nevím, čověče. No kouknu na to, ale jsem si nevšiml, že jabloň na statku mám, jabloň a pomerančovník, a tady jsem chtěl, rybí farma, a tam chceš krmivo pro ryby. To je otázka,
Otázka, kde se vyrábí krmivo pro ryby. To si úplně nejsem tak jistý, že tady někde bude. Ale to mi nepřísluší. Oh, oni jsou tam první ryby. No tady jsou taky. Nejsou. To je hluchý, ale tady už jsou. Číhej to. Jaj. Můžu vylovit? Ale furt 0-0. Ale jako tady to vypadá dobře. Jako takový rybí statek. Spí tu taky na paletách, nebo? Pusťte mě. Co to je za schody, proboha? Tam se nedá dostat. No tak možná tam, ale ven už nikdy. Všichni stejný, všichni tady pečou ráno buchty, jo. Kde spíte, mě zajímá. No bez tak jo, na paletách. Tady všechno, tyjo, v Německu, no a jsem... Ale toho, spí tady na paletách, zkrátka. Pusťte mě přes ty záhonky, nebo to tady rozšvíkám se kyrou. Já i tady parkoviště jsem se dal dokonce přijet na rybí, takže tudy se přijíždí, kde je opica. Já, tudy se přijíždí. A tady ještě se dá dokonce parkovat s něčím. Tady to je fakt pěkný ten rybí, ta rybí forma, ty sádky jsou moc kouzelný. Další věc, to si ukážeme, přesuneme se, ještě se podívám tady na to výjezdní místečko. Vypadá docela roztomile. Taková lesní cesta, jo, tady je ta míchačka krmiv, no to jsem nemusel takovou, no. Hold. Dějou se horší věci. No, to je taková cesta. Cesta ne cesta, ale má osvětlení, čověč. A tady už se nám to napojuje na... Čili tady zase něco staví, se furt něco staví. No to je nová destina, Hans Fuchs. Hans Fuchs tady staví, to je ta míchačka, tady jsme byli. Počkej, kde se tam vyjíždí na hlavní z té rybárny, tady jsem právě přijel z těch sád, jo, tady musíš doleva. Tady měla být totiž cesta, sádky, voda a futev habik. Jasný. A tady přijíždíš úplně po té lesní cestě až, a to nemá jinou příjezdovou cestu? Jo, z těch sádek tam, no tady je to celkově takový, ale je tu statek na rybí farmě a míchárna krmiv. Další věc teda, podíváme se do toho města. Když se blokuju cestu, ale tak to asi nevadí, to možná to vadí, ale hele, kde se to nacházíme teď? Teď jsme v tom centru, no tu už tady je věcí, tady jsem z toho divoký a jo. Tady máme prodejce tady vypadal fakt dobře. Prodejce se mi tady líbil, tak to tak nějak proběhneme, ale ty víš, tohle je všechno, to kokso, takový obří silo. Pěkný silo, fakt pěkný, já vůbec nevím, kde jsem, abych řekl pravdu. A tady, očkej, jsme tady. Jsme továrna na džusy v té chladírně a plnírně, ty kokso, tak to není žádný silo, to je chladírna. To je brutál. Vypadá jak ty temelínský věže pomalu, tě. A já bych o nich něco měl vidět, lidi, tady, počkej, otevří bránu. Ulala, tam se dá jít dovnitř, jo, prolec, ty koky. To je brutál. No, to je pěkně udělaná opice zase. Zavří, počkej, můžu zavřít. Ne. To stihnu jak v akčním filmu, to znělka, akční film, pojď. Viděli jste to, jak jsem se tam prosmík? Hele, tak tohle je dobrý, tohle je na juicy, takže tady asi se budu vysypávat pomeranče, předpokládám. Ne, sklad brambor. Proč je tady sklad brambor? Když je to továrna na juicy, ale tak ona možná něco... Počkej, továrna na juicy, dá se to koupit, tento středobod. Jo, suche fabrik. Šeche. Iškerot, a já bych to rád koupil tady, zde, ne. Tady budu se házet pomeranče. A na co jsou tam ty brambory? Ne, mě zajímá receptury, že bych to koupil. A podíval se na receptury, ale já to nekoupím, já to mám asi defaultně. Jako to je v Bergmanu. Továrna na juicy. Zpracování pomeranče to určitě není. To je ta plnírna. Tam se dává totiž bez tak ta cukrová řepa. Nemůže být. Mohla by to být ta plnírna? Souhlasí nám to? Jde nám to do počtu, ukaž. To je továrna na juicy, plnírna je tady vedle. Sakra. Továrna na juicy. No i tu nemám, ne? V tom menu takhle jakože továrna na juicy. No to je tady, počkej ještě, to někde to tu bude. Koukej na řády pořádně, továrna na juicy, zpracování, plnírna. No plnírna dobrý, já jsem se chtěl podívat, proč tady sklad řepy, co všechno chápu, na co je tam ten sklad brambor, když se tady brambory nevyužívají. Bordel, co měli. Tady se vysypává zase něco,
Tady musím někde spravovat výrobní bod. Tak, tak, tak. Tak to, no, to je plnírna, no to jsem jasný, to jsem plnírny, to už jsem tady nahoře. To souhlasí, no, ale proč? Čus, vy jste tu taky? No tak to je dost. Třeba se mi ty sklady jsou taky tady jako fakt dobrý. Tady máš ty regály, všechno to je. To je jako hodně pěkný, ale já jsem chtěl koupit u továrnu. Jdu dovnitř. A? Ty koksa, zapnu čerpadlo. Zapnu čerpadlo, nevím sice na co, ale počkej, jdu se podívat ještě sem. Jo, to je systém brutální, jakoby, no. Pořád nevím, na co jsou tam ty brambory. A už mi to začíná být jedno, až vidím tady, tak je to tady propojený, ty mrdě. No tady se to všechno, tady se to vyklápí, tam to pomůže. Dobrý. Nebudu to řešit, zkrátka, je to tu, nebudem se tím jako extra zabývat, tady je sklad nějaký na balíky, to bych asi neřešil, obilný mlín, můžeme na něj kouknout. Typu, já si vždycky leknu. Čus. A tak ten jako asi obič, klasika, jen takhle shift pack, to vypadá zora. Příjezdová cesta, to je celkem obič. Tuto lesní plochy jsou zajímavý. Dobrý, to jsem ani vidět moc nechtěl, pila určitě, ne to není pila byla tady. Jo. Taky zdravím. Pila vypadá taky dobře. Ale tady máš dokonce i sklady na dřevo. Pěkné. A pak mě zajímá, tady je výběh pro koně, stáj pro koně, balíky, vesnický obchod, čerpačka, pekárna, nákup močůvky. Tady byl ještě ten řezník, jestli se nepletu. Pekárna, restaurace, organická, Bayway, požární stanice, biomarket, tak nevím, počkej, přesuneme se tam takhle. Tady je totiž co, jo, to jsem teda vystoupil, pak tady máme ještě druhou, teď se nacházím nějaký. Jaj, to bude továrna na sýry. No to že jo. Budete chybějící materiály, mléko 22 litrů. No jo. Počkej, kde se to nacházíme? Tady, já jsem hned tady vedle naproti v té mlékárně, to je prostě, to je mlékárna. A mlékárna taky vypadá špatně, jako a vesničtější, hele to auto. Milch taxi. No tak to mě zabí. Milch taxi. Hele to je, aha. To je sírárna. Tady teda voda samozřejmě, klasika, to tady je výrobních bodů. Já to zapnu zase. Zapnout kozí sýr, jasný. Zapnout buben na máslo, OK. Takže to funguje stejně jak na Bergmanu, ale úplně fukoky. Tady bude to. Tady se všude dobíjí ty, to je báječné. Se líbí, že tu máš ty ještěrky na to. Je super prostě. No, už se těším, až budeme krmit. Tak, a až jsem vám chtěl ukázat řezníka, jako tady je toho na ukázku, musíme to zkrátka rozjet. Já jsem jenom se divím, že o této mapě jsem nenašel skoro jediný video nějak. Ne, že bych to nějak cíleně googlil, pochraň bůh. Ale, klasický bermanský řezník. Ale přijde mi to, že to je trošku ve větší, ten Bergman jako je rodinnější. Tady mi přijde, že on to bude dělat i v těch červených bednách, to je asi stejný. No podstatně, že tady bude fungovat teda tím pádem i ten autolod na Bergmana, což by neměl být problém. Dá se to otevřít, nedá. Takže to asi jako se dá vyřešit, jen jsem se dá dokonce i lépe zajet trošku konečně, jinak to bude fungovat 100% stejně. Nekoukli jsme ještě do města, do centra, ale jako říkám, věcí na objevování je tady mraky, jo. Ta mapa nebyla nikde načtena. Nikde jsem neviděl nějaké české představení mapy Talbachu, tak bych rád teda uvedl na pravou míru, že halo, pozor, tady je opravdu dobrá mapa. Ale opravdu dobrá mapa. Ja. Takže to jen tak je moje informace, kterou bych vám tímto videem chtěl předat. To je v podstatě celé. Vy najdete dole v popisku ve videu, to je jasná věc. Já doufám, že opět jsem vám tak nějak ukázal, zase nástřel, jo,
pozor, neples si nějaký tutoriál a průvodce mapy, nic takového zde neděláme. Opravdu svěží vánek a první dojem z této nádherné přepichové bavorské krajiny, který jsem vám přines v tomto nádherném zimním období. Kokso, to je poezie, hadr, hoď tam ten like, nebo ti rozbiju držku. Každopádně přeju vám krásný den, určitě jsem rád, že jste tady opět byli. Like, sdílení, komentář, všechno, co pomůže rozvoji a podpoře kanálu, je vítáno, naopak žádáno, ne naopak, ale žádáno, dost těch keců. Video končí, něco nového začíná, jestli chcete sérii, záleží pouze a pouze jen na vás. Já už teď jdu točit druhý díl a dělat jakože čekám, že ta série bude mít velký ohlas. Mějte se moc krásně. Ahoj.